OK, takže čau lidi, dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak udělat danglese v Roblox Brookhaven. OK, takže první, co uděláme, jdeme takhle do triček, tam prostě napíšeme jenom dangles. Dáme si tohle tričko, do kalhot taky napíšeme jenom dangles. Dám si tady toto, tady ty kalhoty. Na tu mývalovskou hlavu stačí napsat Rocky Raccoon. Vlastně tu první hlavu. Potom na vlasy musíte napsat Black Short Hair. OK. A hnedka tady ty první. Na tu kšiltovku to musíte napsat Yellow Backwards Flat brim a cap. OK, to si dáte hnedka tady tu žlutou, hnedka tady tu první a máte to. Dobře. Potom jako barvu těla si dáte tady tuhle, na kterou klikám. A jako prostě postavu si dáte tady tuhle. Jo. Potom jako animace. Všude si tady takhle, tady si dáte klauna, tady tohle přeskočíme, na to bude potom kód, tady klauna. Tak, a na tuhle chůzi potřebujete tento kód. Kód je 441 832 422 a 3. To je všechno. Tak, to a máte tu danglese tady chůzi. Jo? Máte tu danglese chůzi. Tak, teď. OK, doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu rád, když u tohle videa zanecháte like a čus.